buďte spojeny jedna s druhou poutem lásky. Tím, že se ctíte, pomáháte si a snášíte se v Ježíši Kristu. Svatá Anděla Merici žila v severní Itálii v době renesance jako současnice Krištofa Kolumba, Rafaela, Michelangela či Ignáce z Loyoli. V roce 1535 založila společnost svaté Voršily, sdružení mladých žen a dívek, které toužily zasvětit svůj život Kristu podle evangelních rad čistoty, chudoby a poslušnosti. Výjimečnost a originalita spočívala v tom, že své zasvěcení žili ve svých rodinách nebo tam, kde sloužili. Nebyla zde klauzura, kterou měly všechny řeholní řády v té době. Svatá Anděla byla ale natolik prozíravá, že svým duchovním dcerám zajistila i možnost určitých úprav řehole, píše. A kdyby se podle potřeb doby měla dát nová nařízení nebo něco udělat jinak, udělejte to moudře a po dobrém uvážení. A tak, když doba vyžadovala určité změny, sestry se snažily přizpůsobit novým podmínkám. V Čechách v 17. století ještě neexistovaly školy pro dívky. První Voršilky pozvala zbožná hraběnka Sibylla Lamboa poté, co se její dceři dostalo vynikajícího vzdělání a dobrého vychování u sester Voršilek v Kolíně nad Rýnem. V roce 1655 z mateřského kláštera z belgického Lutychu přišlo do Prahy prvních 7 sester a ty si brzy získali velmi dobré jméno. V roce 1676 Voršilky dokončily stavbu kláštera a roku 1704 byl v jeho blízkosti vystavěn kostel. Později byly také založeny kláštery v Kutné Hoře, Olomouci a v dalších českých i evropských městech. V 18. století v období vlády Marie Terezie a Josefa II. Se osvícenecké reformy pokusily podřídit církev státu, kontrolovat a regulovat její činnost. Rušení kontemplativních klášterů a řeholních řádů Josefem II. Bylo běžnou politickou praxí. Ve 20. století za doby protektorátu se katolická církev ocitla pod tlakem nacistické moci. Obstála však převážně se ctí a byla jednou z opor domácího odboje. Bohoslužby v těchto letech neobsahovaly pouze obecná duchovní sdělení, ale staly se prostředím posilujícím vlastenecké uvědomění. Věřící občané a církevní představitelé byli nacistickému režimu trnem v oku právě pro nebezpečí oživování atmosféry vzdoru a nesouhlasu v prostředí naplněném strachem. Někteří, jako třeba pozdější arcibiskup Josef Beran nebo litoměřický biskup Štěpán Trochta, tak kvůli své činnosti skončili v koncentračním táboře. Po válce české katolické instituce získaly alespoň krátký čas na obnovu své činnosti a revitalizaci sil. Došlo k obnově církevních škol, katolických spolků a tisku. Československo opět navázalo diplomatické styky s Vatikánem. Zásadní obrat ve vztahu mezi státem a katolickou církví nastal v únoru 1948, kdy moc v Československu na dlouhou dobu 40 let převzali komunisté. Jedním z hlavních nepřátel, s nimiž se nový režim potřeboval po nástupu k moci vypořádat, se stala právě katolická církev. Byla nejpočetnější, nejlépe organizovaná, řídila se vlastním právním řádem a své ústředí měla na nepřátelské straně. Svým ideovým, mravním a hodnotovým kodexem stála v přímé opozici k režimu. Vliv, který církev na společnost měla a kterým ohrožovala moc komunistické strany, musel být proto eliminován.
Nový prezident Klement Gottwald se tímto záměrem netajil. Řekl, že politiku musíme dělat tak, abychom církev změnili v nástroj naší komunistické moci. Komunisté si byli vědomi, že dosažení tohoto cíle nebude snadné. Proto se ho pokusili uskutečnit celým komplexem opatření. Boj za podřízení církve státu probíhal ve 2 etapách. V první etapě se snažili o dohodu s představiteli katolické církve. Následovala druhá etapa, kdy komunistický režim přešel k otevřenému konfliktu a chtěl si církev podrobit mocensky. Po celou dobu komunisté usilovali o vytvoření národní církve, plně kontrolované státem, která by ztratila přímé spojení s Vatikánem. Ženské řeholní řády byly komunistickému režimu nepohodlné ze stejného důvodu jako mužské řády, i když v nich nespatřoval stejně významné společenské nebezpečí. Proto také řádové sestry přišly na řadu později. Většina z nich pracovala v nemocnicích, sociálních ústavech, charity nebo ve školách a byla tedy v neustálém kontaktu nejen s mládeží, ale i s dospělými. Navíc na všech zmíněných pracovištích byly řeholnice známé svou ochotou a proto si snadno získávaly přízeň a oblibu ve společnosti. Takový vliv nemohla komunistická vláda tolerovat příliš dlouho a tedy po úspěšné likvidaci mužských klášterů začalo vedení státu pracovat i na zúčtování s řádovými sestrami. Své záměry však byly nuceny státní orgány realizovat s větší obezřetností než u akce K, při které byli zatýkáni řeholníci a s představiteli řádů byly vedeny monster procesy. Za použití mučení, drog a vydírání byli nuceni podepsat doznání k protistátní činnosti. Při této akci bylo zlikvidováno přes 200 řeholních domů a bylo internováno okolo 2400 řeholníků. Státní orgány si byly vědomi toho, že zásah proti ženám nemůže proběhnout stejně brutálním způsobem. Dne 26. září 1950 obdrželi představené všech řádů dopis, jenž je informoval o povinnosti opustit všechny domy. Platilo to i pro sestry voršilky. K tomu měli zákaz veškeré školní činnosti a museli zavřít všechny penzionáty, které se po válce podařilo na krátkou dobu obnovit. Ke klášterům byly přistavěny autobusy, které sestry odvezly. Nikdo však nevěděl kam. Přepadli nás asi taková skupina mužů, kteří ve jménu zákona přišli, že máme se zbalit a máme prostě jet s nimi. Oni měli už připravený autobus, měli připravený velké nákladní auto a chtěli, abychom si všechny věci dali na chodbu, ta je takovou velikou halu a v té hale jsme to všechno nanosili na hromadu. A protože naše novicmistrová byla taková velice chytrá, tak nechtěla, abychom šli jako nějak dobrovolně. Chtěla nějaké násilí, aby na nás bylo uděláno. Tam jsme měli takového velikého psa, ona štěkal před tím naším klášterem, tak ona ty muže poslala, aby toho psa utišili, když tam velice štěká. No tak muži teda ji poslechli, šli ven a jakmile odešli všichni z toho kláštera, tak ona zavřela, tam se měly takový veliký vrata, tak ona ty vrata zavřela a my jsme se soustředili všechny do kaple. V kapli jsme se modlili a oni, protože potřebovali nás dostat nějak ven, tak šli do města, tam si vypůjčili pilku na železo, odřezali ty mříže z obou stran a jakmile se dostali, tím oknem samozřejmě už dostali dovnitř, tak začali klepat na kapli a řekli, jestli jsme se už pomodlili, že už abychom šli.
a že ve jménu zákona s nimi musíme jít do toho autobusu, který už je připraven. Bylo to nějak večer, takže že už lidé moc venku nebyli, ale říkali sestry, teda já si to nepamatuju, že začali zvonit na zvony v dědině, teda v těch Batizovcích. No a my jsme šli do toho autobusu, no a oni nás zavezli vlastně do našeho kláštera Voršilského, do Modry. Zde byly novicky ubytovány v jedné ze tříd v budově zrušené místní školy, která náležela k přileglému klášteru Voršilek. Ve stejné budově bydlel i referent, který je hlídal. Přijížděli k nám, k tomu klášteru, vždycky traktory, nebo jeden traktor, který nás naložil a odvážel nás do těch polí. My jsme pracovali, jednak brambory jsme sbírali, jednak jsme řepu dělali. Když jsme jezdili tak po těch silnicích a lidé nás viděli, tak oni Slováci byli velice takový hodní, takže nám házeli holínky nebo ty ponožky, nám to házeli do auta, aby nám nebylo zima. No a za rok řekli, že nás vezou do historických zemí, tak nás zavezli z Modry do Hanušovic. Do Hanušovicích byla taková továrna na výrobu lněných nití, takže jsme tam měli takové koudelové cívky a ty se přes vodu stáčely. Těm, kdo nás vyvezli do továren, nešlo o naši práci. Chtěli nás znechutit fyzickou prací v prachu, ve špíně a neustálým stěhováním z místa na místo. A tak přinutit k odchodu z řádu. Tady odtud, z tohohle místa, také nějak oni stále pozorovali, kdo má na nás nějaký vliv, jak si tam vymysleli 2 sestry starší, které potom vzali vlastně i v té době do vězení za to, že nás tam jako ovlivňují a že my nechceme se slíknout z řádových oděvů a nechceme se nějak jako roztrhnout, protože oni nám nabízeli různá zaměstnání ve škole, že budeme učit a že budeme mít velký platy a tak. Jenom chtěli, abychom prostě odešli, ale my jsme se drželi pohromadě. Po tomto neúspěchu místní komunistické úřady zkusily novou metodu. Všem novickám i postulantkám sdělili, že pokud nemají to třetí, tak jsou povinny odejít do civilu. Proto jim nechala novicmistrová udělat prstýnky z levného kovu. To byla koruna v protektorátu, s kterou umělci uměli udělat takový prstýnek bílého, že takového bělavého kovu. Tak ten jsme nosili na znamení, že už máme to třetí, jak to oni nazývali, čili sliby věčné. Po 5 letech se podařilo sestře představené soustředit celou provincii do Hejnic. Tam byl bývalý františkánský klášter, taky nebyl zrovna v nejlepším stavu, ale taky jsme tam teda byli nastěhovány, tam jsme měli i kapely, měli jsem tam nějaké vždycky marxistické školení, no to jsme tam vždycky jako prospali, anebo jsme tam zažili také různé takové legrační scény, jakože ten pán řekl, že byl člověk stvořen pod obraz Boží. No a my jsme se samozřejmě začali smát, protože jsme byli stvořeni k obrazu Božímu a nikoli pod obraz Boží. V Hejnicích strávily sestry 7 let. Poté je přemístili do Vratislavic, protože byli blíž továrně, ve které sestry tou dobou pracovaly. V těch Vratislavicích jsme vlastně bydleli, tam taková byla výroka a v té době tam byly už některé sestry nemocné, tak ty nemocné jakoby oddělili od nás a poslali je do Broumova. V Broumově tam ty sestry se věnovaly vyšívání paramentu na mši svatou. To byla taková práce prostě pro ně lehčí, než pracovat do těch strojů.
Potom jednou do Vratislavic přišli páni nějací také a řekli nám, jestli bychom nechtěli pracovat s živým materiálem. No tak my, že jo, že půjde, tak nás vzali k dětem a u těch dětí jsme se rozdělili. Ty sestry, které byly tak jako vedeny jako vychovatelky nebo učitelky, tak ty šly do Ročova. Tato dětská psychiatrická léčebna byla naprostou výjimkou v práci řeholních sester v době komunismu, protože tehdy sestry měly zakázáno pracovat s dětmi. Výjimka byla, že mohly pracovat s dětmi mentálně postiženými, které by příliš nerozuměly třeba tomu, co by jim mohli říct o Pánu Bohu. Ovšem děti to nebyly psychicky nějak postižené natolik, že by se nedalo s nimi rozumně povídat. Byla to spíše polepšovna, v dnešním slova smyslu, ale taková mírnější polepšovna. Přicházely tam děti z rozvrácených rodin, které kvůli tomu trpěly poruchami chování ve škole i jinde. Můžu říct, že jsem měla noční službu a o půlnoci slyším z pokoje pláč do jednoho pokoje. Tak tam jdu a říkám, Jirko, proč nespíš, proč pláčeš? Protože mám stejně rád tátu jako mámu. Během komunismu byl přísný zákaz šířit křesťanství a mluvit o Bohu. Zákaz mluvit o Bohu, tak přesto před Vánocema koledy a prostě k tomu samozřejmě doložka, proč se zpívají ty koledy. A taky jsme si udělali stromeček a pod něj jesličky nám udělal pan Uvršpář a do toho jezulátko jsme si dali, teda to novostkové jsme měli. Vánoce tam byly u nás také děti, ale z dětských domovů. Jako ty, co měli rodiče, tak pan primář propouštěl na svátky domů. Takže to bylo taky krásný, že on sám uměl hrát na housle. Tak a naše sestra Kalista, myslím, oni to dali dohromady a prostě ten štědrý večer byl úplně nádherný. A pak je vzal ty hochy větší na půlnoční. On riskoval taky. Kvůli tomuto zákazu byly sestry neustále sledovány a hlídány státní bezpečností. Ten šofér tady ústavní jako měl telefon, no a on musel podávat o nás hlášení. A pan Budina, správce, zrovna tak. No a když jako o nás moc nemluvil, žádné negativní věci, to tím šel na nervy, že o nás nepodává zprávy takové, které by se jim bývaly jako hodily nějak. A my jsme šli další skupina, zase jsme si udělali potom i ten zdravotnickou školu a šli jsme k dětem do ústavu sociální péče, do Horní Poustevny. Je to jedno z nejhezčích období mého života, když jsem mohla 20 let pracovat u ležících pacientů ve věku od 5 až do 23 let. V celém tomto zařízení jsme ošetřovali 110 dětí, z nich některé byly pohyblivé, některé se i něčemu naučily, ale ležáčkové byli odkázáni celé na naši službu. Mám před sebou fotografii chlapce, který jeden z mála mluvil to svou řečí takovou, ale rozuměli jsme mu. Byl to Ivánek, který nikdy nechodil a do dneška nechodí, ale máme z něho velkou radost, protože po zrušení tohoto ústavu sociální péče je ošetřován jeho vlastní rodinou a v roce 2018 v Praze na Lhotce přijal svátost křtu a biřmování. A
A mezi ty téměř jakoby nevnímající patří i tento chlapeček Honzík. Měl velkou hlavičku, mikrocefalii. Všemu rozuměl, ale slovíčko neřekl. Vzpomíná jedna naše spoluošetřovatelka, když přišla do služby v 7 hodin, otevřela dveře, tento hošík byl proti dveřím a řekla nám tahle paní, podíval se, mlaskl, jakoby podával pusu přicházejícím a zemřel. Už se nikdy neprobudil. Tak to je takový jeden veliký můj zážitek. Tyto 2 chlapce mám ve svém pokoji a častěji na ně myslím. A doufám, že oni na nás také, aspoň ten, který už je na věčnosti. Pak, když všechny sestry dosáhly důchodového věku, tak nám bylo řečeno, už zde nemůžete dál pracovat, ale je vám určeno dožít v charitním domově, kde bylo zakázáno přijímat dorost, takže opravdu bychom tam dožili, v podstatě vymřeli. Přestěhovali jsme se tedy do charitního domova v Jiřetině pod Jedlovou. Z boží prozřetelnosti už tam naši představeni z generalátu zařídili výstavbu domu pro nás, pro voršilky, abychom měli příhodnější prostředí na to dožití, než třeba jiné řády, které bydlely v různých domech různého účelu předtím, takže to nebylo vhodné pro ně. No, v tom roku 1988 došlo k tomu, že přece jenom ta komunistická vláda nějak ustoupila nátlaku věřících, aby řeholní sestry mohly přijímat mladý dorost, který by aspoň dochoval ty staré sestry. Takže s touto podmínkou to bylo dovoleno a následoval brzy na to rok 89, kdy nám potom brzy na to byla vrácena škola a klášter v Praze. Po revoluci se sestrám voršilkám naskytla možnost vrátit se ke své vzdělávací činnosti, když jim školní budova v Ostrovní byla vrácena. Mši svatou k zahájení školního roku 1991 až 1992 celebroval biskup František Lobkowicz. Zahájení školního roku se zúčastnil pan prezident Václav Havel, který také chodil do této školy. Podařilo se vybudovat školu, jejíž výchovně vzdělávací program je založen na křesťanských hodnotách a vychází z mericiánské pedagogiky. Základní škola svaté Voršily poskytuje žákům nejen vzdělání na vysoké úrovni a znalost cizích jazyků, ale také duchovní formaci v katolické víře a zájmové vyžití. Během posledních 30 let její novodobé existence absolvovali školu stovky žáků a veřejnost má o vzdělání ve svaté Voršile stále velký zájem, protože vytvoření jedinečného společenství sester a duchovních učitelů a vychovatelek, žáků a jejich rodičů vytvořilo ze školy jednu vzájemně propojenou rodinu. Takže to bylo takové celé naše putování. Hlavně jsme se teda snažili držet pohromadě a brali jsme to jako takovou, jak bych to řekla, prostě jsme byli mladé, tak nám to tak nebylo zrovna hrozně moc těžké, i když tam bylo určité násilí tím, že jsme nemohli dělat práci, kterou jsme vlastně chtěli dělat, že jo? Vyučovat děti a být mezi normálními lidmi, ale že jsme tady dostali tyhle děti postižené, což
bylo pro ně, ty děti byly velmi vděčné, velmi hodné a řekla bych, že se naučili takovému pořádku a takové vděčnosti. Moc byly vděčné ty děcka. Nezažila jsem na své vlastní kůži žádné zvláštní násilí. Je pravda, že původně jsem chtěla jít na zdravotnickou školu, ale mým rodičům bylo řečeno, vaše dítě, pokud ho chcete dát na studie, nedostane se jinam než na zemědělský obor. Takže byla to opravdu doba taková těžká, kterou dnešní člověk nezažil ještě jako po té sametové revoluci. Ačkoliv sestry nestrávily samy léta ve vězení, nebyla to doba vůbec jednoduchá. S pokročilým věkem už mnohé negativní vzpomínky na těžké chvíle zapadly a byly zapomenuty. Náročná práce u strojů se na některých podepsala na zdraví. Jiné se při práci u textilních strojů naučili francouzsky a poslouchali přednášky z teologie díky těm, které na to měli vzdělání, přestože to bylo zakázáno. Jedna sestra, kterou mylně považovali za představenou, byla odvezena do izolace. Během komunismu některé nové členky vstoupily tajně, takže ani jejich rodina nevěděla, že jsou sestrami. Sestry v Jiřetíně se nebály přijímat návštěvy a mládež, i když jim hrozilo stíhání. V domě udělali provizorní pokoje, které během kontroly zamaskovaly například názvem ošetřovna. Jiná skupina mladých bydlela na místě, které zvenčí vypadalo jako garáž. Nesmělo se chodit na návštěvu ve skupinách, ale jen jednotlivě nebo pod hlavičkou turistického oddílu. Někteří museli utíkat před kontrolou a schovávat se v lese, aby sestry neuvedly do nebezpečí. Mládež byla v kontaktu se sestrami i skrze dopisy, které byly tajnou bezpečností kontrolované. Mnohé z nich došly v otevřené obálce. Sestry v nich byly oslovovány milá teto a křestním jménem. Já osobně jsem to brala jako takové dobrodružství, protože to bylo prostě něco, co jsme nečekali, ale moje maminka, když jsem šla do noviciátu, tak mi říkala, ale budeš plout proti proudu. Ona už věděla, že prostě tahle doba, že něco přináší, kde prostě budou pronásledovat tyhle ty řádové sestry a tak. Ale dovolila mi, že můžu proti proudu plout. Stvořil Bůh ratolest, bych mohl věnce vázat. Děkuji za bolest, jež učí mne se tázat. Děkuji za nezdar, jenž naučí mne píly. Bych mohl přinést dar, byť nezbývalo síly. Děkuji za žízeň, jež slabost prozradila. Děkuji za trýzeň, jež zdokonalí díla. Za to, že miluji, byť strach mi srdce svíral. Beránku, děkuji, marně si neumíral. Děkuji. Ještě pracujete? Tak už si jdu schovat ty miláčky.